No, nicméně se mi tam objevila taková vůle zvláštní a bolesti a já jsem si říkal, no přeci teď podruhý neřeknu, že mě bolí nožička, to už bych byl za úplnýho idiota. A neposlechl jsem signály svého těla, na to pozor, a přes bolest jsem pokračoval ve dvoufázovém tréninku. Dopoledne jsem zkoušel trhák a večer jsem hrál Shakespeare na hradě, takže jsem si koledoval, až jsem dokoledoval, ozvalo se prasknutí při zdvihačce. Vy jako profesionální tanečník víte, co je. Jo, ale já se vyhejbám těmhle kreacím, kde jsou zdvihačky. No právě, já už taky. A musím říct, že oni partnerky o to nestojí, o zdvihačku ode mě. Tahle moje už určitě taky nebude nikdy stát. A vy jste měl zdvihačku? Mohl byste mě popsat, jak se to projevuje na tom stehně, jako povolilo nějak? Nebo jako ono vám... se to jmenuje ruptura. A už to slovo ruptura. Počkejte, ruptura se jmenuje ten vzpřimovač? O ne, ruptura ten se jmenuje úraz. Ten úraz. Když si rozbijete vzpřimovač, tak tomu se říká ruptura. Jsou dvě možnosti. Buď to si ho utrhnete, tomu se říká průser. To je jako větší. To je konec, nejen v taneční soutěži. To si myslím, že bych v podstatě ani na jaře nemohl sázet brambory. To je konec. To je konec. A pak je ruptura a to spočívá v tom, že takové ty vlákna, taková ta vlákna svalová, co máme všichni v těch svalech, prostě popraskají. A buď to vám jich praskne hodně, méně, na delším úseku. U mě to byly zhruba 4 cm a celý se to zalilo krví a udělala se tam velice ošklivá boule a bolelo to tak, že jsem věděl, že je konec. Aha. No. Čili proto jste zrušil tu účast té soutěži? No já ani tak ne, jako spíš ta ruptura. Ta ruptura. No, dostal jsem se k vyhlasným lékařům a pan docent Kolář usoudil, že vzhledem k náročnosti rekonvalescence, což odhadl minimálně na 4 týdny, bych znovu doháněl další, to, co jsem nedohnal. A vlastně příští rok bych třeba si nemohl ani sednout. A tak třeba příští rok to půjde, jestli se vám zacelí ten vzpřimovač. Uvidíme, no, uvidíme, pokud se podaří organizátorům vyřadit zdvihačky z programu, tak možná jo, no. Zdvihačky už teď nemůžete? Už ani vidět. Vůbec? Ne. Už ani s manželkou nezdviháme. Taky ne? Ne. Úplně jsem to opustil. Když si představím, to nevím, co bychom doma dělali bez zdvihaček. No, ale počítejte i s touto eventualitou, že v tom vašem partnerském životě může nastat. Já popíšu ten váš případ jako varování. Že se to může stát, protože já, když ohlašuju, že mám nějaký signály těla, tak je obecná tendence to umenšovat. Zesměšňovat. No, takhle já to měl celý život. Proto mě nikdo nebral vážně, protože já v podstatě signály svého těla na ně upozorňuji celý život kontinuálně. Ano, já taky. A často se přitom jedná o naprosto běžné úkony, které vyřeší pobyt třeba na oné místnosti. Ale přece jenom už hlásím, že se něco děje. Co děje, no. No? Ale nikoho to nezajímá. Nezajímá. No a teď si představte, že někdo z lidí, kteří už tam byli, mi říkají, no počkej, ale to znamená, že budeš přistávat ve Funčalu. A já jsem říkal, no a co, jako to všichni tam přistávají. Tak se koukni na internet, chlapče, jsou tam docela pěkná videa. Ty jste teď viděli. To jsme viděli ukázku, to je asi na hodinu tam. No a jeden lepší než druhý z těch pokusů. A teď mi došlo, že jsem v pasti, přece jako když budu dávat stornost poplatek, tak se nedoplatím, neuvidím ani Madeiru a ještě se budu muset rozvést, protože žena, ty je to úplně jedno, ta má snížený práh bolestivosti. A snížený půd sebe záchovy. Nulovej. Což mají díky technické nevědomosti. Fakt? Já vždycky říkám, kdybys věděla, co se v tom motoru děje. Tak to ne. Kdybys věděla, kolik je tam součást, a neotravuj s těma svým. Moje žena ani neví, že to má motor nějaký. No. Takže je v blažený nevědomosti. No. Já půjdu rovnou k tomu, co se stalo. Samozřejmě, že člověk, který má takovýhle enormní strach, přitahuje situace, ano. Který potom stojí za to, že jo. Když bych řekl, že mě to je jedno a stočil jedno. Se jeden prst do ucha, druhý do nosu, tak samozřejmě se nic nestane. Ale já, můj strach byl zhmotněný a ten už jel se mnou do Ruzině, letěl se mnou do Lisabonu. Tam jsem se dozvěděl, že certifikovaných pilotů, kteří smějí tady v tamhle tom zapadákově přistát, je asi 30. Na celé planetě. Většinou k tomu někdo ještě řekne, a včera, myslím, jeden zemřel. Spáchal se. Jsou takový ty ozdobný jako špendlík.
No a to jsem ani nemusel vědět, tyhle ty špedličky, protože jsem věděl, že jsem ve velkém průšvihu. A představte si, že samozřejmě nervák při přestupování, kde mi bylo řečeno, že komfortně máme hodinu a půl na přestup, no ani náhodou, přiletěli jsme s obrovským zpožděním, takže nebýt časového posunu, tak jsme prošvihli i let do Funchalu, takže jsme podlejzali různě tam pod těma bariérama. Bylo to halebný, už jenom ten způsob, jak jsme se do toho letadla dostali, nenasvědčoval, že to dopadne dobře. A rozsadili nás. Já jsem poměrně hodně fixovaný na svou ženu. A kor v letadle, tam no, já držím jí za ruku. No. Takhle, já se chytnu kohokoliv za ruku, kde je. Víte, co já dělám? Já kopu. Jo? No, to mi říkal manželka před lety, když jsem měl jeden z prvních letů, všichni v 90. letech jsme lítali na Kanárský ostrov, nevím proč, ale prostě patřilo to jako ano, v tom, takže jsme veškerý úspory věnovali tady tomu nesmyslu, že jsme odletěli na tento ostrov a manželka říkala, za 2 hodiny jsme tam, houby, 6 hodin to letělo, nebo jak dlouho, jsme asi proti vítr. A já v takzvané panické atace jsem zaujal takzvanou koptovou stabilizační polohu, což spočívá v tom, že jsem si ucpal všechny otvory na hlavě a v takovém předklonu, teď už to nejde, tenkrát v těch 90. to ještě mohl, ale jsem... Bezpečnostní posed. Ano, a to si vytvoříte takový mikrosvět zvláštní, ano, slyšíte svůj dech, vnímáte tluk od srdce, ano. A nevnímáte poklesy tlaku a motor a panický řeči letušek a tak. No a letuška přišla a chtěla mě ubezpečit, nebo upozornit na to, že toto není správná poloha, ve které by se měl člověk během vzletu a přistání jaksi vyskytovat a velmi decentně, tak jak oni jsou proškolení, sorry mistr, a klepala mi na rameno, já jsem nereagoval, tak znovu zatřásla se mnou hrš a dostala takovou prdu. No, protože vyrušila no. Z nirvány, že? Právě, no tak no. Od té doby nosí holení chrániče jako fotbalistky, aspoň u té letecké společnosti. Takže v této atmosféře, nebo velmi podobné, jsme se blížili k tady k tomu strašnému letišti. A teď on to s váma obkrouží, teď vy to vidíte, to místo zkázy. No on si to prohlíží, jestli, no, dlouho. A vy jestli s ním, to dá. No. Vy s ním a jste v podstatě už na dotek, vlny se blíží, teď to s váma takhle máchá, tam strašně fouká vítr. To je strašné. A teď jsem to viděl, a to on je to nejkratší přistávací dráha. On má krátkou runway, no. Nesmírně krátkou, kterou ještě o pár metrů teda milostivě prodloužili do moře. No. Potom tam koukají křídla z vody, že? No. Ale tam byly velice tragický, skutečně neštěstí, to je, nejste daleko od pravdy. A teď v téhle situaci, když to s váma mlátí nahoru dolů, okolo vás apatický, spokojený Holanďani, který si čtou bedekry. A... Jo, tyhle, no, já to taky. Úplně já si vždycky říkám, to předstírá. Ne, oni byli v klidu, úplně, no. Tam vůbec nikdo nepanikařil, jenom já jsem zrušeně dýchal. Hele, voblet. No, zas to zdvihnul, druhej zase to zdvihnul a třetí bum a prasknul s tím, jak s pytlem brambor. No byl rád. No počkejte, přistál, se to začalo rolovat a já zaplať pámu, žádný potlesk nebo něco jak... Ne. Prostě Holanděni chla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 ch, to něco si řekli. Teď to dorolovalo a já už se odepínám, že jo, takhle mi bušelo srdce teď na manželku, jo, kde jsem něco zahalekal. A nikdo nic, seděli dětkové báby všichni připoutaný. Říkám do pytle, co se děje. A otevřeli dveře, zřejmě, aby kvůli srovnání tlaku. A nic se nedělo. Nedělo. A já, jako, excuse me, brilantní angličtinou, že jo, s ruským přízvukem jsem začal se dožadovat toho a letuška, no, mister, sit down, please, sit down. Říkám, jaký sit down, jsme tady, tak mě pust. Jako, kde jsou schůdky? A teď na manželku, Simro, lety ověřila, Simro, co vás znamená ta vona? No nevím, a všichni seděli a četli si. On přistál na jiném letišti, ten parchant. To je... Pro velký úspěch. Teď já říkám, no to si dělají srandu. Koukám a tam bylo z květin vysázeno jméno té díry. Jo, tak no, jsem pochopil, že to není Funchal. A celý to začalo znovu. Zavřeli ty dveře. A ona. I'm so afraid. A to začala tu přednášku s píšťalkama zatáhnout, když se... Jo, to já taky vždycky. Ta představa, jak si dávám masku. No. A předtím... Hele,
strašný peklo. Takže celý znovu. Znovu a pokus zase na... Ale to bylo takový, jako kdybyste letěl, já nevím, z Proseka do Letňan, jo? Prostě jenom to vyrval nahoru, dvakrát to s tím smíchl a praštil s tím na tom funčalu už tentokrát. Jo? A tam už se i kamarádi mý z Holandska, z Německa už se odpoutali, zapli si defibrilátory a to. No ale teď ta dovolená, kdy celou dobu víte, že letíte odtamtud ještě, že jo? Tipněte si, jak dlouho jsme se vraceli. Není to, jako nebyl jsem v Malajzii, nebo jako jo, upozorňuji, je to v podstatě skoro Evropa, no řekněte si. No tak jak dlouho? 16 hodin. Jak to? Chtěl jsem si to asi užít, nevím. 16 hodin, třeba jen takový posest, to jsme ještě seděli, byli tací, na který se nedostal. Dvě a půl hodiny v Lisabonu na letišti jsme seděli v autobusu se zapnutým motorem. A vy jste si dal nějaký speciální zájezd, nebo co? Poměrně jako všechno bylo tak, jak má být, to nebyla nějaká obskurní cestovka, to bylo jako... No nějak všechno. Jako survival, takový, kdo co přežije schválně. Jak se dělají takový... No. Ne, tak je člověk odolný a železný dědek se vrací a tyhle... Ne, to pro mě to byl tematický okruh, hroby se otvírají. Já jsem přijel o 10 let starší, úplně vyřízený a že bych si nějak pamatoval ostrov věčného jara, to teda vám řeknu. Opravdu ne. Funčal vám to vymaže na dlouhý roky. Jo, se ztratili básničky z dětství některý. Všechno ale přitom na druhou stranu, to jsme probírali posledně, ty autobusy, to je jaksi vaše hobby, tam jste šťastný, letadla ne. No ale... A teďko teda oni to takhle dělají med. Ano. Vy si pro něj chodíte? Nemůžu si pro něj chodit až příští rok na jaře, mi bylo řečeno, protože to je jako kdybych jim sebral věci ze spižiny a oni by přes zimu neměli z čeho žít. Že oni to, co nadělají, sežerou přes zimu? No proč myslíte, že ten med dělají? Pro vás? No dobře, a co? No já myslím. Ne. Vy jste za zloděje, včelař krade. Oni to dělají pro sebe. A co jim ho vzít a na jaře si přivízt jiný oddělky? To bych jim neudělal, tím bych je zlikvidoval. Jo, no. Oni by neměli jako pro sebe potravu. No samozřejmě, oni by zhynuli, tak za to bych dostal ještě nějaký trest od svazu. A zbyde potom něco teda? Na jaře bude čerstvý med. No já vím, a oni ho pak zase začnou žrát přes zimu. No to jim... A vás to nějak vyřešíte, vy kladete tak složitý otázky. No ne, tak jde o to, že si ho udělají jen tak to, co nadělají přes sezónu. No to vy tak... musíte hned dát nový rámečky, aby začali budovat další. Ten met jim ukradnete, vytočíte, ale hned jim tam vrznete ty rámečky a oni makají na dalším. To je nekonečný kolobě. A hned zase dělají ty svoje jasně. Ty. No. Ale jo, tak to je taky dobrý pohled, že už tam nikdo nejezdí. No, ale tak vy oba i v tom svým soukromí děláte takový vždycky, dá se říct, projekty, které jsou trošku výlučný, ne, oba? Kromě těch i normálních, tak vy hrajete v normálních filmech, ale i v těch... No. A jak se jmenuje ta skupina, o 105? Jo, o 105. Tam jste oba? Mm, já jsem teda v jednom představení. No, Petra je host. Ona ještě nemá kvalifikaci. Já jsem host, protože kluci to mají udělané, takže to je jako klučičí parta. No, to je správně. A my dokonce s Halkou Třešňákovou, s kolegyní hostkou, jsme právě se shodli na tom, že vlastně mají jednu holku a dost, jo. Prostě neopakujou. Ano, jakože do projektu si vždycky pozve jedna a už nikdy víc. Dívka už nemůže podruhý. My jsme právě doufali, že tím, že hrajeme všichni společně v tom Marzu, že se nějak prolomí ty ledy a to se nám jako nepodařilo. Nepodařilo. Mm. Nevím, jestli Jiří ví, že my teď budeme spolu zkoušet Avantgardu takovou v podstatě. No. A co? Takovou velmi nekorektní reví. Ve studiu 2. Bonta Media a to budeme dělat my s Petrou. Ale tam už chlapa nehledáme. Jo. Ještě s capenama. Ale nevím, jestli byste na to stačili, je to intelektuálně náročné. Jo. Vy děláte asi jako jednodušší věci, normálku, ne? A jo, pro lidi. Ale, no tak... Pro lidi, no, to je takový základ. A tohle je co? To bude činohra, ne? Tohle je Avantgarda vyloženě, no, to je jako... No činohra, no, to je slabý slovo činohra. Nekorektní reví, říkám já. A ještě jako herecký koncert. No, tak to samozřejmě se chystáme s Petrou. Jako, ale že si uděláme každý svůj koncert tam. No. A hraje tam i moje žena. Aha, tak je vás tam víc. Je, no. Je. Nastalo si 30. Ne, to si vůbec neumíte představit. To není nějaká šudlařina, nějaká takový...
Jo. Ale asi to tam nějak jako kvasí v té společnosti, když se takhle všechno, že ho musí jmenovat tím pojmenovacím pohlavím. Mě to zaujalo, pohlavím, nebo možná se mi to zdá, ale všim jsem si, je to tak, no. Že se zvyšuje výskyt toho, muži a ženy se potkali, no. A pojďte s námi ženy, ženy lákají muže, muži a ženy chtějí, co chtějí ženy na mužích. A vždycky si říkám, a o čem to tak všechno je? No o ženách a o mužích. Jo? Tak to jste mě vypálila rybník teďko. No ale tak na druhou stranu, vy jako takový avantgardní umělci, přestože děláte i v té běžné tvorbě, tak bych čekal, že k tomu budete mít nějaký přístup, který umělecky vyjádříte. Vy se nechystáte na nic, Jiří? Ne, teď nějak genderově ne, přemýšlím. Teď znovu zkouším na nový scéně hru, kde vlastně jsou jenom muži. Taky zajímavý. Tady máme genderový problém. A byl to trošku problém s tím obsazením, že se tam neuchytí žádná žena, ale ono je to tak napsaný, ono je to jako hra o legionářích a tam, no, tam ženy nebojovaly. No. Neříkejte ale... to, neříkejte ne, to. Ne, jako bojovali, měli tam spoustu funkcí, byli tam. Takhle, jo. Takhle, že vy nevíte, že tam třeba bojovali, nemůžete to také paušalizovat. Ne, to je pravda. Nevíte, tahle hra se tím nezaobírá, ale nemůžeme umenšovat význam žen v hnutí tak. Legionářů. Nemůžeme říct, že ženy nebojovaly. Můžeme říct? Nemůžeme právě. No to nemůže. No, no, no. To řeknete jednou a jdete. No. Nevíme o tom, ale jistě naopak bojovali, ale tahle hra se tomu tak nevěnuje. No. Já... Mě miluje. Ke mně se vrací. Mm. Jako má se líbit tramvajáků. Mm. Ale jako jo, tak je to hezká rada pro nás, pro ženy. Nerada, my to budeme vyžadovat tohle. Se vás nesmíme dotýkat, ale budeme vyžadovat, abyste byli krásní doma a venku si buďte popeluchy. Hmm? Jako to sedí, no. No, a bude se tomu říkat fuck me. A jako dítě to je tak krutý k tomu muži. Hmm. Umíte si to představit? Já si to představuju, no. Možná je to, není to krutý. Jak to? No, protože vás má rád pořád. Co to drmolíte teď? No prostě... Já mluvím o tom, jak vypadá. No ale vy jste nenalíčená, je nalíčená. Vy jste se někdy zažil. Ale jo, že... Ne, tak... Říkej, že jsi pracovitá. Já jsem pracovitá. Máte doma partnerku, najednou ona někam jde, začne pohyb po bytě. No. Líčení, převlíkání, všechno. Pak tam stojí carevna, co jste dlouho neviděla. A než se otočíte pryč, vrátí se a než si užijete tu nádheru, už máte pláky všechno umytý. A zase jste v pracovním táboře. Jako jo, tak... No a to je neúcta k tomu chlapovi, jako na nás nezáleží. Nezáleží? No nezáleží asi, když se to takhle zaběhlo. No tak nezáleží. A nikdo o tom nemluví. A žádná žena neřekne, pojďme jim to už nedělat. No tak... Vy jste úplně zapškli z toho. Jirka je ospalej. Ne, tak je to tenkej let, jako vlastně... Není, no musíme je. Buď bojovat, a nebo jsme ztracený. Jistě. Ale vlastně to říkají muslimové, že jo, tohleto, no, přesně. Vlastně, že no. Proto jsou záhleny muslimské ženy, protože mají být pěkné doma. Vlastně hájíte teda jako muslimský názor. Ne, to ne, ty jsou záhlený. Nemusí být záhlená vůbec, ale doma, ať je nejkrásnější. No. Ty ji zahalej, že ji nevidí nikdo, to mě nevadí, ať si ji prohlídnou. Ale nemůže to být, takže mě dávaný najevo, že mě musí stačit to, jak je. Tak můžete... Zatímco, když jde ven, tak tomu dá ohromnou péči. Hmm. Tak to můžete brát, že se jako zakrývá, když jde ven za ty líčidla a u vás chce být taková, jaká je? Jo, to je dobrá výmluva. No. Jste dělal filozofii, ne? Nedělal jste? Ne. No tohle nemůžu, a jo, amatérsky. Tohle nemůžu přijmout. Babil. Ale říkal jsem si, že by se o tom mohla udělat nějaká hra nebo nějaká inscenace, něco. Dokument. No dokument neuděláte. Ne, no.
protože to není, to je tadyhle to, co říká Jiří, buď je ten muslimský svět, to je úplně špatně, a nebo je tenhle náš, kde si hrajeme na to, že jsme liberální, no alebo na tam ta liberálnost je na druhou stranu, že jo. Protože je to na úkor úcty k nám, trvalým partnerům. No tak oni se můžou pak venku potkat. Tak já se snažím, jste mi no. poradila, že když žena odejde, já... pak se rychle oblíknu, vyběhnu a na úseku, ahoj! No, snažím, no, tak... Pamatuješ si mě? Máme spolu 3 děti. To snaha, no, tak... To na mě neskoušejte, že jako bych vypadl v tretrách, hele, a abych jí potkal, no. No tak nevadí, Jiří, ve vás jsem spojence nenašel, já myslel. Tak já jsem se snažila. Vy jste se snažila, ale to je dobrý, to potkat se jako venku potom, to je podle mě... Jo. A na, no, to, hra, na to hraje, že jo, to je Harold Pinter, že oba už jsou několik let v manželství a ona odejde a za chvíli jako přijde a on je ten milenec a hrajou si vlastně na sebe milence a to může fungovat jako vzpruha nějaká. No tak já u vás mám podezření, že vy si ani nemůžete dovolit říkat tu pravdu. Ne, to naopak. Že máte možná takový svazek, že byste špatně dopadli. To jsme si tady říkali už před pořadem. O mně? No, že Bůh ví, jak to máte. A Petra naznačovala, ale já to nechtěl slyšet. To se líčila. No, ale sem se to patří. Jsem se to sedmý. No, ale sem se to patří, že jo. Tady to chápu. Nebo na jevišti v divadle taky, to chápu. A na premiéru se budou líčit právě Marzu taky. No, ne, to je v pořádku. A my muži se taky slavnostně oblékáme a tak dále, že jo, někdy víc, někdy míň. No ale ten základní princip, že jo, by měl být, jaksi ten výraz té ženy, té lásky k tomu partnerovi, podle mě se to úplně vytrácí. A proto my pak taky blbnem. To se nevytrácí. No tady na tom příkladu, co uvádím. No a ale to... Nezapomeňte, že v úplně dřevních dobách ta žena nevycházela, ona byla pořád v jeskyni, že? A to, no. A muž se vrátil utahanej z lovu, ona držela teplo domova, ale vypadala pořád konstantně stejně. Nevím, jak by to, jako tenkrát, si to představte, že on by šel na mamutov, ona by řekla, že si mu něco vyřídí a celá by se převlíkla, namalovala a odešla. No, tam by šel jiný lovec a řekl by, já se dneska na mamuty vykašlu. A jsme u mýtu. Já tímhle pomáhám mýtu. Já odvídám druhou větev, abych eliminoval tu agresi mužů tím, že doma dostanou, co jim náleží. Z toho to je. Jo, jo, já už to chápu. Ne, vy se tak neurčitě usmíváte, ne, ale... Já nevím, co na to říct. Ne, my potřebujeme ne. lidi, kteří se na to postaví, Jiří, ne takovýhle, jako jste vy, jako, který do toho půjdou, no to nevadí, tak myslel jsem si, mám tady dva intelektuály takovýhle, avantgardní, nic, že ne. Ale v pohodě, já do toho jdu. No, a... Vy jste dělala přece, to jsme tady probírali posledně, ten Berdychův gang. Ano. Což je kuriózní příběh. Je to v pořádku od té doby? Tenkrát to trošku vypadalo, že to je nebezpečný, nebo je to nebezpečný? Jo, tak je pravda, že ještě po té premiéře tam byly hodně náročné situace. No ale myslel jsem, jestli to nebylo ohrožení jaksi... Vaši bezpečnosti. No to určitě bylo a určitě bych nikomu nedoporučovala, aby takový film natáčel. Opravdu? To jo, tak bylo to jako hodně. A já jsem měla jako samozřejmě to štěstí, že jsem měla tu Helenu Kánovou a Janka Kroupu, který za mnou stáli, ale jinak bych v životě tam nešla. A teď zpětně, čím mám od toho odstup, tak... jo, bylo to velmi nebezpečné a náročné. No, to si myslím. Ale jako v tom věku, já jsem to točila v 25, takže... takže... Jo, jako věku... myslíte, že tam byla určitá neznalost, která vám dovolovala. Tak, jako teď už jako bych... byla to opravdu no, náročná věc a nebezpečná. Ale jako stála za to, já vím, že ne, to jo, ten to... film je jako důležitý a ten příběh... To má svou cenu. No, tak to za to jsem... hodně jako vděčná, že jsem to nevzdala. To tady Jiří by asi netočil, co?
To byste natočit třeba něco takového. No tak já dokumenty moc netočím, no asi ne o Berdychovu klanu, no. To jsem čuměl, že do toho Peťa jde. Že jo, no. To obdivuhodný. Jo. Tady vidíte, jakou mají ženy kuráž a bylo by dobrý, kdyby jak některý muži jí měli. Abyste jako malej byl odvážný? No moc ne asi, no. Ne. Ale na Marzu, když jsme natáčeli, tak bylo hodně odvážný. Jo, no. Jak se to projevovalo? No ne, tak jako... Jako, že skákal nějak? Skákal, no. Skákal, ráno vstal, skočil a... ne, ale jako to natáčení tím, že vlastně probíhalo, že my jsme opravdu v 5 hodin ráno už měli na sobě ty těžký skafandry a... Natáčeli jsme v podstatě celý den, pak jsme skončili v 7 hodin a psali jsme ty kepkomy, ty hlášení Mars Society. A teda to, co říkáš, zvládali úplně všichni, takže jsem byl statečný stejně jako všichni ostatní. Byl jsi statečný. No, jako Petra to u vás považuje za statečnost. Ano, a potom jsme zase pokračovali, ale ty a třeba Petr Prokop a Tomina a všichni ostatní vlastně se to tam hodně jako drželi. A ono tam bylo hodně improvizace taky, ne? Nebo ne? Zas už tolik ne, potom jako tak předtím hodně, když se povídalo o tom, co by se tam dalo dělat. Se to koncipovalo. No, no. A tam už pak moc ne. Tam už pak... A jak se tam byli dlouho? Teď jsme se trošku hádali, ale já myslím, že 19 dní jsme byli v tom habitatu zavřený a možná tam byl nějaký dny na přejezd před a po. A to může být docela na hlavu, ne? No to je hodně náročné. Že jo? No protože my jsme ještě bydleli v těch malých kajutách, kde jste, když jste se chtěl otočit, jste musel jít na chodbu. Třeba v noci, když jste to třeba na... bych byl tak den, dva asi. No. Jste musela být ven, otočit se a zacouvat si, jako jo. Jsme se zpátky, no. A vlastně nebyly tam okna a... Jo, takhle, tak to by bylo jenom na kouknutí. Bylo to jako opravdu, jako bylo to náročné, jako hodně. A my jsme museli tam pořád být na tom stejném místě, točili jsme na stejném místě a... A tohle vám nedělá Jiří problémy? A trošku by to dělalo samozřejmě na tom jako malém prostoru v tolika lidech a teď, jak to Petra vypráví, jak jsem si vzpomněl, že oni ty kajutky opravdu jsou malinký, ty jsou prostě, se snaží simulovat skutečně ten životní prostor, jak by na Marsu vypadal v takovém habitatu, takže je to nějakých prostě pár metrů čtverečních, ani ne, asi 2 vlastně, 1,5 možná. A teď jsem si vzpomněl, jak vlastně hnedka ten první den, ještě než přišly ty jako ponorky z psychiky, tak Petra si řekla, že si to vymaluje, tu kajutu, a našla tam nějaký starý Primalex a začala si malovat, zavřela si a že si s tou prostě udělala nádhernou tu, aby tam mohla cvítit, aby se tam cítila dobře. A tak dobrý, skončila asi za 3 hodiny, my jsme si vybalili mezi tím, teď byla nějaká večeře a řekli jsme si, co bychom asi zítra začali dělat. A Petra najednou říká, mě je nějak špatně, Ježíš, mě je hrozně špatně. A jako teď jsme znejistili, protože začala opravdu ztratila barvu, mě tam první den, teď to bylo uprostřed pouště, takže jako dovolat se na nějakou záchranku, nebo co ona, a začala opravdu jako tak se dávit, tak jako zvracet zvláštně, my jsme s ní začali chodit a jako strašná panika teda, jak to těch první, po první hodině tam víceméně, jak to teda zrušíme. No, ukázalo se, že se otrávila tím Primalexem, jak se to natírala tam, v tom, a že teda to ráno bylo dobrý, no. A to tam je to opravdu v pouště, někde v Nevadě, nebo kde to je? Utahu, no. Utahu. Čili tam, jako kdyby bylo zle, tak sanitka jede 2-3 dny. Já si pamatuju, že... Což ona teda přijela, to už Petě bylo dobře. Jo, to už, to už Petra byla doma vlastně. Ale mě bylo fakt jako, mě jako snad nikdy takhle zle nebylo. Já jsem si pamatuju, jak jsem ležela v té posteli a modlila se k Bohu, protože jsem si říkala, to já to fakt nevydržím, že jsem měla velký bolest a i voda, když jsem viděla vodu, tak jsem mi chtěla zvracet. A jenom si pamatuju, jak jsem otevřela oči a tam všichni seděli takhle proti mě a ptali jste se mě, jestli zavoláte vrtulník. No, my jsme jako tak typovali, někdo říkal, nesežrala nějaký prášky, není těhotná. Tak chceš prášky nebo helikoptéru? A teda nás dlouho nenapadla ta barva, pak se ukázalo, že opravdu to, ale zjistili jsme to, až když se jeden z nás zavřel, s tou chvilku tam čupal. No, ale tak počkejte, ale vy říkáte, že tam bylo pár metrů a vy jste si to malovala, a přitom říkáte, že tam byla postel, tak jako postel se tam vešla. No a to byla taková postel byla na takový hrazdičce, jakoby. Tak tady ten stůl třeba přesně vlastně. A já bych tam měla postel. A ta místnost by končila někde tady, takhle. No ale leželo se na tom, jako nespalo se ve stoje. Ne.
napadlo no. ještě, že vám řekli, že na Marsu se bude spát ve stoje, protože to si můžete říct, co chcete. No. Čili to bylo stísněné, ale ležet se dalo. To jo, no. No, abyste si to takhle vymalovala krásně. Já jsem si říkala právě, a já jsem i chtěla všem ostatním to vymalovat, ale já jsem to bohužel nestihla, já jsem právě... My jsme pak odmítli, aby celý americký osobně, letectvo no. potom muselo. Ale jako no, a pak právě Helka Třešňáková mě zachránila, protože se lehla ke mně do postele. A celou noc mě budila po hodině a po lžičkách mi dávala vodu. A já jsem teda celou noc prosila, ať mi nedává, že to nechci. A ona mě jako zachránila, protože já jsem byla úplně jako dehydrovaná. A vlastně až za dva dny. A vy jste taková jako hospodinka, jo? Jo, jo, tak doma. Já jsem z jižních Čech a já jsem z takové rodiny, kde jsou hospodinky, no. Jo, no, já jsem taková hospodinka. Pracovitý asi. Pracovitý. No, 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 tak prostě to máme, to je jako taková... Má pracovitá jihočeška. No, jo, já jsem taková pracovitá. Takže vy jste si tam začala malý Budějovice, jako... No, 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 tábor. Tábor. No, no, na Budějovicích jsem chodila na gympl, ale to bylo spíš tábor. A máte pocit, že to je nějak hodně spojený s těma jižníma Čechama, ta pracovitost? Myslím si, že jo, protože u nás v rodině všichni jako, jakože všem babičkám a dědům je 90 a pořád pracujou. Prostě, no tak, to souvisí s tím, že jim je 90 a můžou pracovat. Právě, ale jakože, že furt jinak jako... Jinak já znám dva pracovitý 60-letý mrtvý Severočechy. No a právě tam se všichni jako, tak jako lezou po stromech a... A to jste jako taková rodina spíš než jeho Češi. No, no, tak já se typu, já ten kraj je nádherný. A... Ne, no to je nádherný, no ale to není jako, že když je kraj krásný, že se tam žije dlouho. Já právě jako mám pocit, že jo, no. Jo. Že tak to, je... to, co s váma udělala jedna barva, nevypadá zase, že máte takový. Ne, tam právě to byla první nástraha, kterou prostě jsem nezvládla. Jako. A doma máte taky takhle vymalováno, jste taková puntičkářka? Jako jsem, no. Jo, a pečete? Ta? Peču, no. Jo, jo, peču, no. A já totiž ještě právě můj tatínek má to samé, co má Bob Klepl. Prosím vás, co to je? Takový to, že furt vysává. Ah, no, jo, a tak jo, mi to... Takže... Ale Bob Klepl vysává na zemi i takhle potom. Jak. No to jo, tak, takhle ne. Takhle to nemá. A on právě... takže já jsem... Všichni právě jsme to chytli. Vy jste to chytli taky. Takže taky hodně vysáváme jako a potíráme. A to je nějaká civilizační nemoc? Je, no. To je, taky na jihu Čech se to chytá hodně. No. To nevím, tak Klepl z jižních Čech není? No, ale je. Co? Z Balkánu. Tak to je takový... Z Balkánu? No je. On není z Balkánu. Ona si možná čuchla barvy vzadu zase. Já jsem chtěl říct, já jsem přemýšlel, jestli jsme nemalovali v šatně. Ježišmarja. Jo. Ale je? No ono některé ty tam... vaše věci bychom asi museli ověřovat, no. Ale teď já si to pamatuju. Jo, no tak když řeknete pamatuju, tak to je taková, no dobře. A, no. Co tomu říkáte, Jiří? Je to pravda? Můžete to potvrdit, že je taková pracovitá tak... hospodinka z jižních Čech? No, je... No ne, protože tak... řekněte pravdu. Ne, teď přemýšlím, jako na tom Marsu byla týden vyřízená potom, no, takže tam toho moc nedělá. Asi jo, ne, jako pracovitá je asi. Jako teď, já nevím, já jsem ji viděl teďka 2 hodiny a to se líčila furt. No. Ale předtím asi jo, já nevím, jestli jsme se viděli někdy, že pracuješ vložně. Jako myslím, že ne. Ne, my jsme se nikdy takhle neviděli, no, jako v pracovní fázi. Jo, čili jo. Zatím žijete z toho, co vy o sobě vyprávíte. Jo, já jsem měl to nejhezčí období. Já jsem měl to štěstí, že jsem zrovna viděl ty kratičký fáze, kdy nepracuje. Jo, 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 ty krátký vzácný okamžiky, kdy Petra zrovna nedělá. Ano, ano, to znám. Ne, tak je to zajímavé a je zajímavé, že to máte spojený s jižníma Čechama. Co jste si tam všechno dala? Dlouhověkost, vysávání, já nevím co. Uklid. Já myslím, že to je spíš jako takový rodinný nějaký silný vklad, ale... Je, no. A ještě se u nás slaví hodně diamantové svatby. A dál už... Tak to je daný tak, tím, že tak žijou dlouho. No, no, no. No tak zkuste na roky do sever, na sever, jestli se to změní schválně. Zkusím to, no. No ne, tak zkusím to, to byste museli celá rodina, že? Jo, takhle. Tak to neskusím. No. Pardon, Jiří, a vy jste odkud? Z Vysočiny. Já jsem si to říkal, no. Podle čeho? Nevím, tak jsem si říkal, Jirka bude Vysočina. Napadlo mě to, když se přišel, že jsem říkal Vysočina, jde. A odkud z Vysočiny? Z Jihlavy. Já jsem si to říkal. A ve který ulici? Ne, já neviděl to a říkal jsem si, ten nebude daleko od Jihlavy. To je pravda. Tam je to moc krásný, ale.
No, jo. Ale žije se tam krátce, ne? Nebo jak je to tam? Teda proti tady jihočeské obci. No, moje babička má taky 94 teďka. No. Taky? No. No, tak to vypadá, že jenom my umíráme jako děti, ale no. Ale, pardon, vy jste z Budějovic? No, tam jsem vyrostla, ale narodila jsem se v Táboře. V Táboře. Mm-hmm. Se podívám, jaký je věkový průměr v Táboře. No. Mě to tam tak nehraje. Já v Táboře docela znám. A Jihlavu taky teda. Jo? Jo. Já nejsem zase tak daleko od Jihlavy. Ne? Ne. A odkud? Já tam jezdím na venkov, jo, jako. Jako chalupu tam? Já jsem z Prahy, to jste si nevšimli. Teď Právě mi to nesedělo, no, jsem se říkal. Jako na mě se podíváte a vidíte. Praha. Kaput regni. Já úplně vidím Prahu, když se na vás podívám. No. My umíráme velmi brzo tady. Mm. Proto se snažíme žít naplno. Proto neluxujeme, nic neděláme. Čekáme, až to přijde. Ani tašku si nebereme, nemá to cenu. Takže, no jo, proto vy jste takový plný možná toho entuziasmu, že jste z takového čistého vzduchu, dobrý přírody, vy ještě teda vybavená tou dlouhověkostí. Václave, co u vás? Jsem z Prahy. Slabý kus. Slabý kus. No, my žijeme o to, jak si intenzivněji, protože to není. Dáme na Madeiru, že jo, no. Chceme užít. Pak je Madeira. Proto se taky tak bojíme v letadle. Ano. My víme, že to... To je hned a jsme... No, my právě se nebojíme v letadle. No, vám se jí se stane. Vy jste takový ty typy, když se zachrání dva, jak jste to vy. Já se bojím v letadle. Hrozně. Já vím, ale stejně se vám nic nestane. To jo, to je pravda. Já kdybych se nebál, tak se mi stane, no. Tak, tak znáte to, tak to je takový jaksi choulostivý organismus z té Prahy a to se ani No a máte nějaký, teda kromě toho, co budeme dělat spolu, co máte vy, Jiří, před sebou? Tak tady tu premiéru. Já slyšel charitu. Ne, tady tu. Tady tu o těch legionářích, to bude v Národním divadle. To bude v Národním divadle. A pak připravujeme nějaký věci další. A co o 105? O 105 právě připravujeme. Jo, no. To je důležitý o 105. O 105 je důležitý. No a my se s Petrou potkáme tadyhle na Bonta Media. A co ještě budete dělat? No tak ještě mě čeká právě premiéra filmu Mars. 16. října a do kin 18. října. Jo. A pak, tak já jsem hlavně, tak moje domácí... Scéna. Jiří, nechte to na ní. To jí umenšujete, hele. V divadle Ungeld, tak tam hrajeme, mám představení s Alenou Miholovou, z Kořápka a potom od ledna zkouším nový představení s panem Táborským a potom, jo a teď vlastně jsem v archivech, protože střihám gen o Honzovi Hřebejkovi, který jsem i režírovala a... No, jste rozprouděná pořád, dokumenty děláte pořád. Jo, tak ještě připravuju další, mám nějaký roztočený a pak, no, a čekají mě ještě další projekty. No, tak potom já u vás nepochybuji, já jsem chtěl vědět jenom který. No tak vy jste agilní a vy to uděláte hodně s ohledem na ten věk v jižních Čechách, ale vy děláte dobrý projekty, nebo to se vám nedá upřít, to je pravda. Jo, mám, já tak to děkuju, mám je ráda. A vy jste to vlastně vystudovala, dokument, jo? Jo, já jsem vystudovala dokument a... U vás je blbý, že neumíte udělat tečku, všimla jste si toho? Ale já teď vždycky mám něco. Já jsem vysvětlila dokumenta. Já mám hodně... Ne, ale... A zůstaneme tady všichni vysed, ale. Ne, ale já totiž mám... já jsem trochu nervózní. Jo. A druhá věc je, že já vždycky začnu hodně přemýšlet a říkám si, ne, tohle neřekněte blbost. A tak, co jste teď jako chtěla říct a rozmyslela jste? No já jsem chtěla říct, no já mám vystudovaný dokument, ale nestudovala jsem herectví, no nevím. No tak bylo by lepší, že jste to řekla, než to, co jste provedla. No jako, tak já jsem vás tady trochu tak jako si podržela. No. Tady, když přijde host, který nemluví do teček, tak jsme zoufalí, celý divadlo. Ne, já vím, právě. A my nevíme potom, kdy máme pokračovat, nebo co s tím dál. Já jsem pak začnu přemýšlet. Tak příště, kdybyste byla tak hodná, myslela na to, budete se soustředit, jo? A Jiří taky. A měli bychom taky říct, Václav Chaloupka je, myslím, jediný český jockey, který jel velkou Liverpoolskou. No, přede mnou to byl kapitán Popler.
Kapitán Popler, ano. Popler s Gilovanem. A vy jste jel dvakrát přece. Já dvakrát. A nikdy jste ji nedojel? Nedojel, on upad, ale já jsem neupad. Já jsem jednou nedojel s Essexem, protože jsem měl na výstroji, mě praskla přaska, to znamená, že jsem byl bez třmenu, takže jsem ještě asi ty tři skoky skočil bez toho, ale to se nedalo. Buď bych mohl ublížit koni, nebo prostě se to nedalo. Tak jsem musel zastavit. No, ale a Essex pak po druhý? Essex, potom s Frází jako. Aha. A s Frází, to jsem byl druhý ve velký za tou Libentinu a za Železníkem dvakrát. A takže tehdy jako se rozhodlo, že bychom to mohli zkusit v Liverpoolu. A ten Liverpool je úplně jiný než Pardubická, že? Ano. To se jezdí pořád dokola vlastně, stejný překážky. Stejný překážky, tak jo, že tam minimální rozdílí ve své podstatě to v mohutnosti těch skoků. Já když jsem tam přijel, byl jsem tam měsíc dopředu, to ještě nebylo upravený, tak to na mě působilo děsivým způsobem, protože znám ty parky, jako je Pardubická nádherná, přírodní park, Kreon, Francie, přírodní park, a tam byly ovál a tam byly natlučeny kůly do 1,30 m, takový a nic jiného. Pak teprve přijeli, začali tam vozit chvojí, proplítat a ano. Řezat to těma pilama a teprve z toho vykouklo závodiště. Jako závodiště, no. Ale tak Liverpoolská je taky, jako to se říká, že musíte mít koně, které... Koně mašinu. Mašinu. Mašinu, to musíte mít Mercedes, který jo. Prostě šlape, jo, jo, tam prostě ten jezdec hlavně... tomu koni se musí přizpůsobit, dává otěž, letí velký skoky a prakticky ty koně takzvaně umírají po cestě. Ne de facto, ale ztrácejí sílu a no, prakticky vyhraje ten, který je nejvíc odolný, který tohle. Ale ještě úplně děsivě bylo, když teda v Napajdle, když jsme vzpomenuli ty Napajdla, tak on si někdy ten průběh vytrach a skočil na tu kobylu. No, bude, no, já se mu nedivím. No, a takhle na něho udělali hodně špatnou tu, protože oni mu právě takhle, jak je šourek a, ta, a tohle, aha. Tak mu ten pí takhle vyvedli dozadu. Aha. Takže to ale bylo on, bolest, to bylo jako opravdu krutý. Jako. Krutý, ale ona jedna z legend v anglickým plnokrevníkovi je taky, ano, že se zbouřil průběh, že jo? Ano. To já vždycky byl dojatej tím takže, a říkal jsem, že se taky vzbouřím, když tak. Takže... Takže prakticky anglického plnokrevníka založili tři hřebci. Darrell Arabian, Barry Turk a Goldorfin Barb. A právě ten se utrh a zjistili, že dál dobře, tak se dostal do toho chovu. No, a to já jsem si vždycky říkal, jakou udělal kariéru, jenom díky tomu, že se, že se vyrval, vyrval z toho blbýho určení, který mu dali. No ale tak vy taky jste chovatel koní, že jo, a podnikal jste v tom a podnikáte, nebo no, máte tak, koně pořád, ano, jo. No a jak se to vyvíjí dneska, je to dobrý? No řekl bych, řada věcí je dobrých a některé dobré věci se vytratily, jo. Jo. Protože tím, jak se všechno otevřelo, jo, no. A vedle u sousedů, já nevím, Německo, Anglie, Irsko, Itálie, tohle, jako prostě pro ty lidi jsou daleko lepší podmínky, tak nám prakticky ti lidi utíkají ven. Jo, takže, berou nám lidi, jo. Takže učení vyjde, se vyučí, no a pak nám chybí lidi, aha. Protože takhle nemůžeme jako zaplatit. A dříve teda, když bylo u těch podniků, tak byla norma na koně, takže ten ošetřovatel se třeba věnoval třem nebo čtyřem koním. Ta práce se odhle a tím, že na tom trávníku u nás to leží těch peněz míň, takže ti majitelé neplatí tolik trenérovi, ten zase nemůže zaplatit tolik toho jezdce, tak tam se to zhoršilo, ale zase se dovážou kvalitní koně, ta úroveň do stěhu se hodně zvedla, jo, naši jezdci můžou jezdit prakticky po světě, jo, jsou dobří venku, už ta i tohle i starty našich koní, ať už v Itálii, v Německu, v Francii, Itálii už ovládáme prakticky, tam už těm Italům skoro nedáváme šanci. Jo, říkáš, to se tak zlepšilo. Jestli, opravdu se takhle zlepšilo. Ta Francie, to je pořád země zaslíbená. No jo, tak jo. Jako, tam jenom ten obra tam hraje denně, já nevím, 20% Francouzů, nějaké 9 milionů lidí hraje denně koně, takže dovedete si představit ty neskutečné obraty, business. Takže oni, takže tam všechno, ten jockey klub, takzvaný, jako u nás je, tak má obrovskou autoritu, protože platí ty ceny, všechno, takže si diktuje podmínky i podle kvalitu chovu, to jenom představa je, takže tam se běhají třeba, já nevím, přes zimu dosti, já nevím, 750 tisíc euro, jo, takže... A kdybych chtěl pořádného řepce koupit, ale opravdu brko, ano. Kolik? No, to až milion dolarů, milion euro, milion liber.
proč? Ty nůžky jsou to hrozně rozevřený, ale no. Můžete koupit koně i třeba, já nevím, za 8 000 euro, já vím, že no, se to podaří. Vím. No. To ne, já bych chtěl brko jako. No, tak si nachystejte 1 000 000 euro a můžete vyrazit. A co když mě pak nebude, a co když pak bude pomalej? A to se může stát. 1 000 000 euro a pak co je? No, pak musíte šáno pro to nejede, hele. No, tak musíte být Aga Khan a koupíte takových 20 a... No ne, ale tak, a jde to reklamovat, jsem 1 000 000 euro, my byli čtvrtý, hele. Ale jsou, ano, řeknu takhle, reklamovat to nejde, ale ty špičkové hřebčiny ve světě, no. Ať už je to ve Francii, Anglii, je tohle, když vidíš, to je tohle majitele, který kupuje drahý koně, když se takové nepovede, tak ho opravdu veme zpátky, jo. Protože chce, aby koupil zase u něho koně, nechce si zavřít dveře. No. To je úžasná story. No. Ale ona, protože... Oba dva byly jako, tu kobylku, tu gifi jsem připouštěl u mě právě na farmě, na Šinkvicích. A potom i ten Agadir, který pardon, tak ten byl taky u mě v řepčině stál, oba dva ty řepci. No ale tak ten korok tady má ohromnou, to ten by měl i muzeum. No tak já si myslím, že on jako takový trošičku tam u nás doma to muzeum, má tam ten svůj pomník a... Jo. A myslím si, je tam v té těšanské kovárně, tam jsou jeho podkovy, to je vesnice, prakticky aha. Mariša, kde je prostě drama Bratří Mrštíků, to je naše vesnice, to byla nějaká vzdálená sestřenice mý babičky, Chalupový. A takže, opravdu? Opravdu. No. Prosím vás, vy jste pozoruhodná vesnice, ale jako lepší než ta vaše. Takže tohle to. Takže tam je Korok i Mariša. Tam je Korok i Mariša, ano, a kovárna. A ještě Masaryk tam měl pomník, který se nikdy nezboural. My jsme tam jako mám tady začíná mít pocit, že jsem úplný děrem. takže tohle. A ještě vy? Táta tam prostě, tam jezdil s kočárovýma koňma taky, prostě taky mezi tím Hodonínem a tady to. No. No a ještě vy taky tam jste tam. A jo, a ještě u statku, ještě to spadalo pod statek Žilochovice a Masaryk měl v Žilochovi ustajený toho svého koně, toho Herolda, jezdíval tam tohleto. Na, a to Herold byl takový jenom ozdobný. Já vím, na zámek couráček, to je ono. Kým měl původ Herold, nevíte? To nevím, no prostě byl to tak, prostě takovej, spíš si myslím, že tam byl oldenburská krev nějaká takovej, tohle byl to kus koně, prostě tohle, takže, a jako měl krev, nevím, no, ale... No, řekl no, bych, tak, takový jako ten na design český, vypadal výborně. Český, no to jo. A on potřeboval takový koně. Jsme potřebovali něco pro Zemana, nemáte tam něco? No, jsme potřebovali dvousic, ale... No, možná to zkoušel ve Slušovicích, protože tam ne, byl častým návštěvníkem. Nebyste potřebovali dvousic, aby tam mohl se něco včáčkem. Že byste tam vešli. Máte nějakého koně z delší páteří? Ale měli jsme tak... Pozor. Měli jsme, jo, Steve Society... Takovej prostě, to byl takovej koník, co jsme tam měli, měl podobný jméno, jako když Colin s ním vyhrál tady Velkou Pardubickou, Angliča. Tak to byl vyložený dvousedlový, takovej koníček, ten měl opravdu takovej, jo. A hrozně, jako ten působil jako ten mořský koník, jo. Jo. Takže ten by byl ideální. By bylo ideální, no takový kanapíčko na kopitech, jo, jako. Tak asi. No. To by šlo. No. No ale tak ono, takový kůň se musí objevit, on se nedá jaksi chovem vytvořit. Ono že? Jako musí se to, že jo, to takhle jako ten sen je, on se sem to podaří, jo, třeba Frederico Tessio, tomu se podařilo, ať, jo, ať odchovat Ribota, fantastického koně a prostě... A co je dneska nejlepší český kůň podle vás? Jako českýho chovu? No. Nebo to tak jako byla teďka naposledy... Naposledy kobylka taky z mýho chovu, z Viny, to byla Vina tam, Viny jako prababička, která vyhrávala tohle. Z Viny to byla, s tou jsem, tam mě vyhrála taky 27 dostihů, druhá ve Velké Pardubické, ale to už jsem byl jako trenér tady. Aha, a Viny jako... A její potomek si myslím patří k těm nejlepším, jako českým. A myslíte, chovu, že to taky u lidí? A. No, já si myslím, že český národ a vůbec... Ne, ale u lidí, jestli tak si zjišťujete třeba, jestli z těch koní se vám to nepřenáší, jestli říkáte Jaruna, ona je po té líbě. No, ale když, ale můžeme podobný příklad, jo, teď, to jsem byl ve Slušovicích a teďka měl jsem malý Josefčíka, on tam pořád štěká. Já jsem byl doma a on tam pořád takový, to nám to nedal, tak jsem se šel podívat a on tam přišel takový malý klučina, jako se ukázat, jo, a že chce jít do učení.
A přivedl rodiče a byli opravdu takový, jako celá rodina. Jo, jo, celá rodina. Ano, a dokonce, jo, tak jsme dokonce vzali, jako to učení vzali. Jo. No a tak někde skončil taky v zahraničí, ani nevím o něm, jaký má osud, ale i u lidí je to, ta genetika je, jo, jako, že teda... Je, ale...